Ahoj, všechny vás moc zdravím u předpovědi na měsíc listopad. Listopad ten může být z té první části, v té první třetině poměrně dost pracovní, protože se ocitáme v čase pazorka, které začalo koncem října, 28. října a bude trvat do 9. listopadu. A pazourek je znamení, které inklinuje k neustálé sebepráci a touze po dokonalosti. To se hodí i v tento čas, protože se ocitáme ve znamení vodního znamení štíra, takže opravdu můžeme udělat spoustu dobré vnitřní práce a ten život proměňovat, protože to se přesně po nás chce. Jak jsem se už zmiňoval v minulé předpovědi na měsíc říjen, tak kvadratura Saturna, Urana bude dominantním vlivem tento měsíc a to bude vytvářet vnitřní tlak, který můžete uvolňovat dynamickými dechy nebo hlubokým klidným dýcháním. Záleží na tom, co vám vyhovuje, ale dech může být klíčem k odbourávání stresu. A pokud se dostanete do kontaktu i s vnitřní agresivitou, tak doporučuji si třeba zajít zaběhat nebo pořídit si boxovací pytel doma a občas si jako tu energii uvolnit tím, že se vybijete. A když se naučíte tu energii jako frustrace a vzteků kreativním způsobem vyjadřovat, protože když byste tu energii potlačovali, tak hrozí únava, která vás může i psychicky trápit, anebo si ten vztek můžete vylívat na lidech, které máte rádi. A tomu je dobré se vyhnout. Takže jakmile pocítíte, že uvnitř vašeho těla cítíte velké napětí, tak to zkuste pomocí dechových technik, jógy nebo fyzického cvičení, intenzivního fyzického cvičení nějakým způsobem transformovat. A do toho 9. listopadu je dobré se postavit čelem s těm nejhlubším stínům, strachům a výzvám a opravdu na nich pracovat. Výhodou tohohle času je, že pazourek nám samozřejmě dává dispozice k tomu, abychom toho byli schopni. Takže když nebudete věci odkládat a krok za krokem budete pracovat na těch změnách, které jste si přece vzali, tak můžete udělat spoustu dobré práce. A v ten čas určitě doporučuji si více věnovat nějaké duchovní praxi, jo, takže více meditovat, více se modlit, věnovat se své osobní praxi, ať je to cokoliv, protože v dnešní době máme spoustu věc, jakoby nástrojů na výběr. A pokud cítíte, že váš kontakt s vyšším zdrojem není silný, tak doporučuji se do toho pustit naplno. Co se týká toho období pazurka, tak tam je jeden významný čas. 8. listopadu bude zapnění měsíce a úplně k bíku, takže polarita znamení štíra a bíka, což je polarita vnitřních a vnějších hodnot, té bohatosti vnitřní a téma peněz. Ten úplněk bude velmi silný, protože bude ve spojení s Uranem, který bude právě s Lunou v konjunkci, takže bude v opozici na Slunce, což znamená, že i jakoby ve světě může kolem tohoto úplněku dojít k velikým ekonomickým změnám, ze kterých mnoho lidí může mít vlastně nějakým způsobem výhody, a zároveň můžou vzniknout i nevýhody, pokud člověk nebude dostatečně flexibilní a bude trvat na nějakých těch starých modelech, tak nebude schopen proměny, tak to může bolet. Takže je otázkou, jak se to projeví, ale určitě
bych v tento čas sledoval i ekonomické vlivy ve společnosti. Pokud se někdo zabývá akciemi nebo cennými papíry a tak dále, tak možná by stálo za to se na tohle ten čas připravit a udělat nějaký krok, který třeba může být v podobě nějakého dobrého nápadu, ale člověk si není jistý, to je přesně ten uran, jo, že vlastně přijde dobrý nápad, který není jako standardní, ale když ho uděláte, tak z toho můžete hodně vytěžit. Takže co se týká té ekonomické roviny, tam můžeme očekávat velké změny. Může to souviset vůbec s těmi energiemi, plynem, elektřinou, situací jakoby ve světě, jak je válka, tak to všechno může mít velký vliv na to, co se bude dít ve světě. A co se týká té osobnostní roviny, tak se můžete zbavit svého starého pohledu na sebe. Mnoho lidí v tento čas může mít chuť změnit jméno, svou osobnost, totálně začít znova. Takže myslím si, že 8. listopadu, kdy bude zatmění měsíce a úplně k bíku, tak se máme docela dost na co těšit. Může dojít i k tématu odpuštění, protože když se vám někdo blízký, neříkám, že se zblázní, ale rozhodne se žít úplně jinak, tak samozřejmě to má potom tu řetězovou reakci na celý váš život. A přesně s tím se můžeme potkat v našem životě, že někdo blízký se rozhodne, že třeba opustí práci a začne dělat něco úplně jiného, protože zjistí, co je pro něj důležité. Nebo to může jít přímo přes vás, že si řeknete, už toho mám dost, nechci žít jako doposavat a rozhodnu se pro svou osobní svobodu, což je téma Urana Vodnáře. A tento úplněk právě bude jako pod silným vlivem Urana. Takže se nedá moc očekávat, co přijde, ale určitě přijde změna na mnoha úrovních. Ten úplněk je pořád v čase pazourka, takže je dobré se na tento úplněk připravit víc duchovně, protože pazourek je jedno z nejduchovnějších znamení vůbec. Jsou to lidi, kteří na sebe neustále pracují a nikdy nemají dost. A samozřejmě to bude mít vliv i na kvalitu tohoto času. Takže nedoporučuji se moc pít alkohol nebo jiný vlastně věnovat se jiným aktivitám, které vám vlastně jako třeba nepomáhají, protože vlastně tenhle ten čas bude karmicky velmi silný. Takže vy, když se rozhodnete investovat do svého osobního rozvoje maximum energie, tak se vám vyplatí, pokud propadnete nějaké skepsi a půjdete radši do hospody se zlejt, tak to bude mít následky. Takže doporučuji střízlivost ve všech směrech. A pracovně to může právě znamenat změnu oboru, změnu práce v mnoha osudech. Mnoho lidí může najednou dát výpověď, nebo se rozhodne, že bude žít jinak. To má často taky řetězovou reakci. Takže když opustí jeden člověk, zaměstnanec důležitý práci, tak často se stává, že pak tu práci opouští dalších 10 lidí. A to se dá očekávat. To se dá očekávat kolem toho úplníku, že přesně tyhle ty nečekané změny přijdou ve velkým. Od 10. listopadu do 22. listopadu vstupujeme do času opice. Což krásně navazuje na změny, které může vyvolat toto zatmění. A opice je vynalézavá. Opice se dokáže přizpůsobit daným podmínkám, takže pokud nastanou nějaké větší změny,
tak bude se po nás chtít nějaká vynalézavost, přizpůsobivost, schopnost se učit novým věcem. Takže pokud se člověk rozhodne pro nové zaměstnání, tak samozřejmě bude muset nabrat nové dovednosti a k tomu ta opice, jako tomu opice přeje. Jo? Takže je dobré se něco nového učit. Jo? Místo toho, aby byl člověk smutný, tak je dobré, aby se začal vzdělávat směrem, který ho baví, a tím vlastně to může naprosto přeladit. Myslím si, že je jedno takové přísloví, které řekl Merlin, jo, když jsi smutný, nauč se něco nového. A přesně tohleto, tenhle postoj bych se snažil praktikovat vlastně od toho 10. listopadu do 22. listopadu. Možná by bylo dobré se naučit něco více o ekonomii, o penězích, zlepšit svoje finanční IQ nebo EQ a zamyslet se třeba, jakým směrem ty peníze investovat, protože ty změny mohou být tento měsíc větší než obvykle. A opět se vám dává možnost zareagovat chytře, zareagovat vynalézavě a z každé změny můžete vytěžit velkou výhodu, ale je potřeba se nebát a nepřemýšlet dlouho a snažit se následovat svůj instinkt. Retrográdní Merkur není, takže všechny odvážné myšlenky a činy by měly mít spíš pozitivní dopad. Neříkám, že všechny, ale převážně. A na té osobnostní rovině, na té fyzické, tak doporučuji navštěvovat různé instruktory, lektory jógy nebo jiných kurzů a vyhledat odborníky, kteří jsou ve svém oboru znalí a zkrátit tak cestu, jo, abyste se nemuseli ty věci učit úplně od píky, ale opravdu jako vyhledat si dobrého učitele, to vám hodně pomůže, jo, zvlášť když jeho řeči rozumíte, tak to může být takový výtah, jo, který vám zrychlí tu cestu za tím novým. Je dobré v tento čas prohlubovat v práci své mentální schopnosti a dovednosti, schopnost analýzy. A pokud se někdo chce učit třeba na kytaru nebo na nějaký hudební nástroj, tak také doporučuju. Ale opice je výborná v nacházení originálních řešení, umí vydělat z ničeho všechno, jo, nebo hodně. Takže věnoval bych se tomu, jak zefektivnit svůj přístup vlastně jak v práci, tak k penězům, jak jíst zdravěji a levněji. A co se týká vztahu, tak zaměřit se na to, co vy byste mohli předat, jaká je vaše životní moudrost, protože opice je znamení mudrců, učitelů a lidí, kteří rádi předávají své znalosti. Takže pokud něco ovládáte a dlouhodobě se něčemu věnujete, tak možná nastane vhodný čas vlastně začít ty znalosti předávat dál a můžete najít naplnění v této aktivitě. Ne každý je rozený učitel, takže je otázkou, zda vstoupíte do role učitele, anebo budete vyhledávat odborníky, od kterých se budete učit vy. A co se týká té duchovní roviny, tak se právě probudí váš vnitřní učitel a můžete najít inspiraci v nějaké cestě, najít lidi, které vás na té cestě mohou provázet. A je opět otázkou, zda vy budete tím žákem, nebo budete vy, kdo učí a předává. V každém případě tenhle čas přeje předávání znalostí, získávání znalostí a prohlubování analytických dovedností. A v nemalé míře je tam i ta intuice, ale v tento čas bych spíš podporoval schopnost toho centra hlavy, jo, které je dobré také rozvíjet. Od 23. listopadu do 5. prosince, a takže vlastně konec listopadu bude pod vládou Ještěrky.
Velmi zajímavý čas právě přichází toho 23. listopadu, kdy zároveň nastává novoluní ve Střelci. A tom bych řekl, že jako přichází velký příliv pozitivní energie, protože Střelec je znamení, které je jedno z nejoptimističtějších, nejradostnějších a řeší věci rychle. A Ještěrka je znamení, které je hodně spojené s šamanismem, s přírodou, se sněním. Takže jako je tady příval poměrně jako hezkých sil, kdy můžete najít útěchu jak ve svém duchovním životě, tak v tom každodenním. A doporučuji, jestli jste v období opice, budete rozvíjet svoje analytické síly a sílu mysli, tak v období ještěrky doporučuji rozvíjet intuici pocitovou a důvěřovat a naučit se číst ve svých pocitech, tělesných pocitech. Nebezpečí hlavy spočívá v tom, že vlastně každá varianta vytváří nespočet dalších podvariant a vytváří se další větve a větve možností. A to může člověka paralyzovat. Takže když člověk moc přemýšlí a nemůže přijít na to, co je správně, tak pak může mít depku. Jo, a proto je lepší vlastně v tom období ještěrky rozvíjet intuici a pocity. Jo. Takže když budete před volbou, jestli jít do toho nebo onoho zaměstnání, nebo udělat to a to, budete mít víc možností, tak se sami sebe ptejte, z jaké myšlenky máte lepší pocit. Chvilku zkuste vnitřní dialog naprosto vypnout a vnímat jenom tělesné pocity. A zaměřte se na to jedno řešení a pak na to druhé. A podle pocitů svého těla se rozhodněte. Jo, když to třeba nebude úplně dokonalý, ten výsledek, tak když vytrváte, tak zjistíte, že to bylo opravdu jako správné řešení. Jo, takže naučit se důvěřovat pocitům, to je téma ještěrky. Co se týká toho fyzického těla, doporučuji hodně chodit do přírody, fyzicky posilovat tělo, protože aby vaše tělo dobře interpretovalo vlastně ty vjemy z okolí, tak je potřeba, aby bylo silné. Takže je známo, že u různých šamanů a mudrců, že se velmi starají o své fyzické tělo a hodně cvičí. Takže doporučuji fyzicky posilovat, abyste byli silní, pružní a zároveň se obklopili lidmi, kteří vás podporují, se kterými můžete zakládat různé komunity a vzájemně si pomáhat a podporovat. Co se týká práce, tak tam využijte právě tu intuici. Snažte se více relaxovat a hrajte si se sny, zejména vlastně čas mezi usínáním a probouzením, kdy vstupujeme z jedné úrovně do druhé. Tam je vlastně mnohem více úrovní než jedna nebo druhá, ale tyto přestupy jsou klíčové k nějakému zření, jo, k rozvoji vědomí a je dobré si tyhle ty dva okamžiky hlídat a snažit se věnovat nějaké praxi. Je dobré se zaměřit také na hloubku vašich vztahů, takže místo toho, abyste měli tisíce různých známých, tak je lepší tu energii dát do vztahu, které se opravdu můžete opřít, které můžete prohlubovat. A pokud zrovna nemáte vybudovaný nějaký vztah se svým učitelem, protože jsme v tom čase Střelce, tak je dobré opět se třeba ozvat, zavolat, navštívit svého oblíbeného průvodce, učitele a udělat nějakou praxi. Jo, v té duchovní rovině budou zesíleny sny, takže mnoho lidí může mít živé sny, prorocké, někdo lucidní, někdo výukové, léčivé. Takže co se týká rozvoji snění, tak konec listopadu je proto velmi vhodný. Jinak novoluní ve Střelci, které toho 23. listopadu nastává, tak může podpořit touhu
po cestách, do dalekých cest do jiných zemí, takže se můžete zamyslet nad tím, kam byste se v životě chtěli ještě podívat a jaká posvátná místa nebo učitele navštívit a všechno si zapsat. A pak to někdy z budoucnu zrealizovat, anebo pokud budete mít vhodné podmínky, tak to můžete zrealizovat hned. Takže to by byl listopad, takže nezapomeňte, v listopadu máme dva okamžiky, máme tady 8. listopadu zatmění měsíce a 23. listopadu novoluní ve Střelci. Tyhle ty dva okamžiky si určitě zapamatujte a zkuste udělat třeba nějaký rituál nebo vyšlete přání, a které bude mít mnohem větší sílu než v jiných časech. Takže děkuji za váš čas a přeju vám, ať v listopadu najdete své pravé učení, ať se vám zesílí vaše intuitivní a slové schopnosti a ať se spojíte s přírodou. Thank you.